Takže nastupují nám lukostřelci. Terč číslo 1, přesně tam přivítáme za SK Start Praha Jindříšku Vaničkovou a také Jonáše Čábelku. Jonáše jsme dneska už viděli. No a terč číslo 2, LK Znojmo, ano, Jindříšku Eva vidíme poprvé, ale ještě ji uvidíme. Karel Neuwirth. Rozhodčí Robert Koleňák. Jindřiška je vlastně tvoje reprezentační kolegyně, Kláro, společně s Maroškou jste spolu zastříleli v Antálii ženský rekord český po mnoha letech vlastně překonaný, takže ještě jenom gratuluju. No, děkujeme. V Antálii teda bylo podstatně lepší počasí, než je teď tady. No, to asi ano. A podobně jako ve finále mužských týmů, i tady máme čtyři. Buď reprezentanty současné, nebo minulé. Sedm, možná osm. Takže vidíte, že Jindřiška dělá korekce na zaměřovači. Je to zase jiné prostředí, než ve kterém dnes dopoledne trénovala. A Jonáš taktéž. Jonáš taktéž, ten už ten dneska střílel, ale i jemu to současné počasí a možná i vítr táhne víc doleva. Tak. Tady máme první šip od Evy Šebestové. Ano. Z minulého týdne mistryně republiky v kategorii juniorek. Je to tak, je to čerstvá mistryně České republiky v juniorech. A zase nám to táhne dolů. 6, možná 7. Ano. Ale i tak v půlce sady. 14-14. No, ale opět teda proužek trochu nefunguje, protože mají 8-7, takže vedou o bod Znojmo. Výborně, 9. Od Jindřišky 9. Tady vidíme krátký kšil zase u 10. U Jonáše, protože má brýle, tak hodně lukostřelců si dává kšil, aby se jim nedělali kapky na brýlích. No, ony ty pokrývky hlavy mají jako nespočet výhod. Aha, tak tohle se nepovedlo. Tohle se nepovedlo. Jednička vlevo dole. A raději máš klobouček nebo kšiltovku? Mně se s kšiltem střílí špatně, protože ten je většinou moc dlouhý a tam potom to zavází ty tětivě. Ale myslím si, že ty klobouky jsou fakt super. Já si vždycky dělám srandu, že je to super, že ze soupeřů vidím jenom boty, takže je to i lepší, že třeba nemusím být nervózní. 21, LK Znojmo. 21, LK Znojmo. Počínaje 9. hodině dnešního rána, dámy a pánové, v centru prostřednosti na městí Tomáše Garika Masaryka, kde se nacházíme právě teď a celý den jste mohli vidět kategorie střelby mužů žen seniorů seniorek. Soutěži jednotlivci družstva, tedy tříčlenná družstva stejného pohlaví, neodvoučlená tzv. Mix týmů mužů a žen.
Skóre bylo v tuto chvíli, dámy a pánové, opraveno na SK, pro SK Star Praha na 34 bodů, LK s Lvovou 22 bodů. Takže první dva setové body si připsal Start Praha. A tedy začíná Eva Šebestová z LK Znojmo. Eva střílí docela rychle, ale je to takový její styl. Já mám za to, že vlastně ta rychlá střelba, zejména ve větru, možná může být výhoda. Krásně. Skvělý start. Jindřiška Vaněčková, dneska ji vidíme ještě v souboji o zlatou medaili. 9. Krásný dynamický výstřel. Teď bohužel nevidíme proužek, ale je tady chyba, ale nevadí. 8. Deset. Krásný zásah a krásný výstřel pod Jindřišky Vaněčkové. Takže se tam vás seznámit s nějakou zajímavostí, kterou jsme třeba během několika okamžiků dozvídali, já takhle z hlukové režii, tak musím říct, že jedna ze střelkyň, a to konkrétně Eva Šebestová, minulý týden ve Znojmě na mistrovství republiky v kategorii junior vyhrála zlatou medaili. Máme tady skvělé střelce, dámy a pánové, užívejte si atmosféry nedělního odpoledne. Takže máme stav 4-0 pro SK Start Praha 36-34 po druhé sadě a tedy nás čeká třetí sada. Devět.
Takže dobrý start od Znojma, je tam tlak na lukostřelce z SK Start Praha. Ale Jindřiška je zkušená závodnice a odpověděla rovněž devítkou. To znamená obod výhoda pro Znojmo. 7. To docela otevírá dveře pro start, aby vyhráli. Teď potřebujeme vidět desítku, aby Znojmo ještě vytvořilo tlak na start. 9. Celkem 34 bodů, tak uvidíme, jak odpoví start. Po dvou šípech 17. To je 8. Takže potřebujeme 9 na vítězství? 9 na vítězství. Krásný výstřel a vítězství startu. Potvrdil. Jonáš potvrdil kvalitu. A Znojmo stejně jako SK Start Praha o 34 bodech obě strany. 34 vůči 34, tedy znamená jeden setový bod, ale to stačí na těch 5 potřebných pro SK Start Praha. To znamená, že zlatou medaili a tituly mistrů České republiky si připisují lukostřelci. Zlatá medaile tedy, dámy a pánové, pro SK Start Praha. SK Start Praha. Velká gratulace svému k našemu stráckému pódiu. SK Start Praha zlatý. Na druhé pozici je tedy stříbrná LK Znojmo. Tak též velmi gratulujeme. No a tím jsme vlastně vyčerpali naše soutěže družstev. A čekají nás tady už 4 poslední souboje, a sice souboje jednotlivců, nejdřív žen a posledně mužů. Vždy nejdřív bronzový souboj a poté souboj o zlatou medaili a titul mistra nebo mistrní České republiky. A na to se velmi těšíme, protože to všechno budou velmi zkušení a úspěšní lukostřelci.